Zase jsem zaspal dobu. Všichni už dávno testovali skleničky a whisky a já nic. A některé věci jsem v těch testech neviděl, tak jsem se rozhodl, že udělám svůj test i já. Sedíte takhle na baru, nudíte se, čekáte, až přijdou ostatní, zkoušíte roztočit kladský kámen do protisměru, hrajete si se skleničkou, zkoušíte jí koule, ty a sakra. A tohle není správná sklenička na whisky, tak podrobíme takovýmu testu i skleničky na whisky. Tak jako ve staré Anglii, whisky si do sklenky nalí, do klopy vetknu si růži a budu zas ve své kůži. Tak jako ve staré Anglii, whisky si do sklenky nalí, do klopy vetknu si růži a budu ve své kůži. Test skleniček bude samozřejmě zcela nezávislý, kritéria jsou pevně dána, hodnotit se bude pouze koulení, žádné další body za nic dalšího nebude, žádné preference, žádné priority, žádný oblíbenci. Pro velké skleničky je klasicky velký panák, pro malý, malý panák. Takže se do toho můžeme pustit. A jako první jde na řadu můj oblíbenec, zásadně nebudu nikoho jmenovat. Test je čistě anonymní a poškrá podobnost je čistě náhodná. Nebude probíhat naslepo, protože kdybych si zavázal oči, tak bych na to neviděl. Takže, můj první oblíbenec. No, koulí úplně dokonale. Vidíte tu eleganci? To je jasných 12 bodů z 10. Nastavil tu laťku hodně vysoko. Jako druhý jde můj další oblíbenec, ten je určený na spíše malý vzorky, ho používám, tak uvidíme, jak se obstojí. Neskoušel jsem to dopředu. No tak to bylo těsný. To bylo fakt těsný, to nevidíte takový detail. Ale ta voda tam vede do kopce. No, tak jako chlapče za to, že mi zatrnulo 9 bodů. Teď tu máme skleničku, o který se hovoří v superlativech. Takový aristokrata mezi všemi vyčnívá do výšky. Tak uvidíme, jak si povede. Teda už jenom to pokládání je takový náročnější, jestli člověk bojí. Viditelně tohle zvládá. Je to sice taky trošku na hraně, dostala velkýho panáka. No, ale vzhledem k tvaru, že pokud se z ní chci napít, tak to abych prováděl whisky jogu. Musím pořádně zaklonit. Zádech mi lupne, potom mrkne, před očima se objeví hvězdičky. A pak možná i rákosníček. Tak, 7 bodů. Úplně jasně. Co tu máme dále? Dále tady máme... No, to je úplně novinku. Jak původně ten test měl probíhat s whiskou, ale podle budovatelského hesla ani tekuté hrno na zmar, bych všechno musel postupně dopíjet a v tuhle dobu už bych asi nedokázal říct souvisle ani pampeliška, nebo která kytka se to říká na důkaz střízlivosti. Tak tu máme dalšího. A tak ten vode obstál vůbec. Tak ten jaksi tohle nevyhrál. Ale na druhou stranu úplně krásně umí stát šikma. Teď mě zaskočil. To jsem řekl, že dopadne líp. Tak moment, musím vylejt vodu. Jsem byl docela nepřipraven. To neměl hadr, to jsem nějak neočekával. No, máme tady další zástupce, tentokrát z naší české kotliny. Tady nápis Goldcock vám nebudu ukazovat na kameru, aby se neřekl, že dělám reklamu. Tak jak dopadne? No, tak to taky nebylo slavný.
Ale něco tam zbylo, navíc jsou to naši, fandíme přece našim, ale 6 bodů, 5, jako ten výsledek nebyl, 5 bodů. Máme tu druhého českého zástupce, opět na kameru neukazují nápis Old Well, aby se neřeklo, že dělá reklamu. To bude, no, tak to taky, tam to taky moc nezbylo. No, tak hele, já bych to taky viděl na 5 bodů. Teď nás tady čekají takový malý prckové. Výhoda malého Glencairnu je krásně přenositelný. Určitě ho nebudeme trápit s velkým vzorkem. Tak teď jsem zvědavý po těch minulých, jak dopadnem, ale a on to ustál. Je to taky na hraně, ale on to s malým vzorkem ustál. Začíná mít strach. Hele, nemá tu eleganci velkýho, tak 10 bodů. Máme tu další takovou skladičku docela dobrou na cestování, malou, taky je v ní malý vzorek. Ale plný koulení nevydržela, já jsem to asi ani dokoulel, možná pustil brzo. Já jsem to pustil brzo, kdybych ji poctivě zakoulel, tak se nám vylila úplně celá, ale pak se aspoň vrátí na nožičky. A tváří se, že to není její loužička. Ale příjemně mě překvapila krásným pohupováním šiknem. To jsem taky nečekal. Když to člověk dobře zkouší. Tak. Jdeme mokro. No a úplně poslední je tady klasická, všemi zatracovaná, takzvaná viskovka. Tak se podíváme, jak obstojí v testu koulení, ale vzhledem k tvaru si myslím, že můžeme odhadnout úplně jasný výsledek. No. Ani, skoro ani kapka zbyla. No, tak jako moc holka neobstála. No, ale vzhledem k tomu, že to je jediná, za kterou jsem si troufnul sekat láhev, tak 2 body má za to. No, a tím jsme dotestovali první kolo. Koníček. Tak uvidíme a možná přijde i druhé kolo. Tak je dotestováno, můžeme přistoupit na vyhlášení výsledků. A ještě než to uděláme, tak v úvodu jsem zmiňoval keltský kámen. Co to vlastně je? To rotující objekt, který se otáčí pouze na jednu stranu. Když ho budete chtít otáčet na druhou stranu, tak se mu udělá špatně, rozklepe se a začne se otáčet zase původním směrem. Takhle to je dobře, když to zkusíme na druhou stranu. Tak jako ve staré Anglii, whisky si do sklenky nalí, do klopy vetknu si růži a budu zas ve své kůži. S ním trochu omáčky z kolínky, obléknu si černé holínky a půjdu jednotit řepu, ve stoje vklečet dřepu.